Ahoj, já jsem Jakub a jsem z firmy Mokuso. My jsme malíři, ale už jsme i stavaři, ono to uteklo spoustu let. Ale co bych vám rád chtěl říct, je příběh, jak jsem začal vlastně se Smartem. Já jsem začal se spoustu různýma networkingovými klubama, kde to bylo zleva doprava, nevěděl jsem, co od toho mám čekat, ale přišel jsem na Smart a tady to bylo super v tom, že prostě byla strukturovaná zábava, byla strukturovaná vlastně networkingová část, mělo to systém a výsledky z tohohle klubu mám. A když už jsem se dal do B2B klubu, tak jsem se pak poznal s Gabčou osobně. Zjistil jsem, že existuje i CEO klub, který já musím vřele doporučit, protože už vlastně druhým rokem chodím na CEO. A to není jenom o networkingu, ale je to i o tom, že potkáváme se nejenom u nás, ale potkáváme se i u nich, u těch lidí, s kterými v tom klubu jsme. To znamená, že je super, že ty poznávám ty jejich biznesy, máme lepší přátelské vazby a lépe se nám staví biznis. A hlavně je tam super masterminding, kdy v podstatě na každý téma, který máme, tak ho umím rozložit opravdu do podrobna a ty lidi mají super nápady, protože jsme všichni ve stejné úrovni podnikání. Takže co bych vám k tomu všechno říct? Nebojte se, zkuste Smart, protože dokud to neskusíte, nevíte, co ve Smartu je.